Tak přátelé, energie s námi a já jsem teda slez dolů a podíváme se, kolik máme, řekl bych, že je tak zhruba 70% zasněžený tamta strana. Je nic moc, jenom to, co jsem odházel, ale tahle ta, protože už to sluníčko tady dává ten švung, tak bych zhruba řekl, že 70% je zasněžených a 30 tam ještě a 30 je. Hned se podařilo i tady to sundat trošku a 30 je obnažených. Takže by to mělo, zhruba je obnažených, když jsme kilovatážně to vzali, že když je tam 18, takže 6 je obnažených a 6, nebojte, jsem neztratil, jenom mám tady rozsvítit a podíváme se. No přátelé, já jsem počítal, že tam bude tak 1200. A hele, hele, podívejme, kolik tam běží, přátelé. Je tam 1650. Takže to je ještě víc než víc, jsem si myslel víc než víc, víc, víc. Tak to je nádhera. Tak se mi to líbí. Takže zhruba z 6 kW tam je 1500, budeme brát čtvrtku, jo? Takže vidíte, jak teď ponižujou ty... Vlastně další věc je, že mám poloviční stringy. Že já mám ten string na dlouho a sníh je na té druhé polovině toho stringu. Takže i v tohle je důležitý si říct. A voltáž se dostal na kolik? Voltáž je 322. 322 voltů a 1700 watů. No, tak ještě chviličku necháme sluníčko a jsme tam za 3 kW, což je úplná bomba. Takže vidíte, přátelé, že je hrozně dobrý tomu trošičku pomoct. Neříkám odhazovat celou střechu, to asi ne, ale když uberu tam dole, tam to musím ještě víc promyslet, jestli tu lať náhodou potom neočroubuju, nebo tam opravdu dám napříč ty panely, ale budu mít velký strach o ty panely dolů, protože tam už potom celá střecha, když takovéhle vrstvě spadne, tak ty panely dole můžou hodně trpět. Tak uvidím, co promyslíme na příští rok, aspoň máme zase co dělat. Ale je to sranda, je to senzace, že nám to už takhle vyrábí. Tak jo, lepší, než kdyby tam byla 0 nebo 2 vaty. Ať se daří, přátelé, a brzy se zase ukážu. Dejte mi odběr, dejte mi like a bude to zase cajk. Ahoj.